Ahoj děti, podíváme se na stranu 36 na úvodní žlutý rámeček. Obsah trojuhelníků. Určování pomocí vlastností uhlopříček. To by mohlo být zajímavé. Víme, že uhlopříčka rozděluje obdélník i čtverec na dvě stejné části. Na dva stejné trojúhelníky. Oba dva trojúhelníky mají schodný obsah. Prohlížím si obdelník ABCD. Vidím, že je rozdělený úhlopříčkou AC na dva trojúhelníky, Na trojuhelník ABC a na trojuhelník ACD. Kdybyste tento obdelník vystřihli a roztřihli ho tady po té úhlopříčce, a vzniklé dva trojúhelníky na sebe přiložili, zjistíte, opravdu zjistíte, že oba dva trojúhelníky mají schodný obsah. A tohodle nějak využijeme. Pokud vypočítáme obsah obdelníků, nebo čtverce, můžeme zjistit obsah trojúhelníků, které vzniknou se strojením úhlopříčky. Tak tady je asi schodný obdélník STUV je také rozdělen pomocí úhlopříčky SU na dva trojúhelníky. Vypočítali jsme, že obsah toho celého obdélníku rovná se 20 cm čtverečných. Pomocí úhlopříčky jsme ho to rozdělili na dva schodné trojúhelníky. To znamená, že ten celý obsah obdelníku vydělím dvěma, 20 děleno dvěma rovná se 10 a já znám v tuto chvíli obsahy obou těchto trojuhelníků. Takže trojuhelník STUV, to je ten modrý, má obsah 10 cm čtverečných a obsah trojuhelníku SUV, červený, má obsah také 10 cm čtverečných to je zajímavé, pojďme si to vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Pomocí tečkovaného papíru vypočítejte obsah trojúhelníku. Je tady napsáno vypočítejte, ale nevidím tady žádné číslo. Takže co to je tečkovaný papír? Tečkovaný papír je zde a má jednu základní vlastnost, že tečky vodorovně, i svisle jsou od sebe vždy vzdáleny 1 cm a když už víme tohle, tak můžeme počítat. Máme vypočítat obsah trojuhelníku. No, to neumíme takhle vypočítat, ale umíme to vypočítat pomocí obdelníku, který je rozdělený úhlopříčkou na dva trojuhelníky. Takže já, si tohle doplním do obdélníku, čímž se jedna strana trojuhelníku stala úhlopříčkou. Tak nejdříve tedy vypočítám obsah celého toho obdélníku. Je to obdélník? Dva, je, tři. Ano, různě dlouhé sousední strany. Takže obsah obdélníku vypočítám tak, když vynásobím ty sousední strany. Tak jdeme doplnit do vzorečku A krát B. 2 cm krát 3 cm. Obsah obdélníku rovná se 6 cm čtverečných, ale my máme vypočítat obsah trojúhelníku. Takže my jsme vytvořili obdelník, abychom ho mohli potom zase zrušit a rozdělit na dva trojuhelníky. Takže obsah toho jednoho trojuhelníku se rovná tomu, když obsah obdelníku vydělíme dvěma. Jeden trojuhelník, druhý trojuhelník. Takže 6 děleno dvěma rovná se 3. Obsah. Rovná se 3 cm čtverečné. Tak, to jsme vypočítali úlohu A. No, B, C, D, to byste si mohli vyzkoušet sami. Takže buď vypočítejte všechno, nebo si vyberte jednu úlohu, ale v každém případě přerušte video, počítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak jdem na to. Tak, řešení, podíváme se na to první. Ano, 3 cm čtverečné. Druhé, 3x3, tři tři, takže to jste vypočítal, vypočítali. Obsah čtverce, takže tady to byl čtverec a krát a 9. No ale 9 cm čtverečných se vám asi špatně by dělilo na dvě, tak bylo lepší si to převést na milimetry čtverečné, doufám, že vás to napadlo, no a potom 9 se děleno na dvěma 450, 450 milimetrů čtverečných. Tak podobná úloha vlastně je i C, kdy 3 zatím neumíme dobře rozdělit na dvě části, na dvě stejné části, tak abychom tam měli celé číslo, takže jste si to převedli zase na milimetry a výsledek jste nechali v milimetrech, no a poslední. Tam nebyl žádný problém, 4 děleno dvěma rovná se 2, 2 cm čtverečné. Tak tady byly trošku takové malé chytáky, doufám, že jste se nenechali nachytat, no a že umíte vypočítat obsah trojúhelníku za pomocí doplnění na obdelník nebo čtverec na tečkovaném papíře.